Čau za hele, tak jak se cítíš? Krasně, lebo jsem dostal milky UA od kamoša mňam. Okay, mňam hele a kolik tracků bude na albumu fakt šrek? Strašně vela, hach. Hele a co ty piješ? Ty piješ za šťávu z hrušky šreka? Kokot to je milky vej od kika. Chutná ti? Vela. Ok a hele kolikrát si prcal se šrekem? Milionkrát, ale nesnašám ho. Ok to by bylo všechno a zatím. Ahoj ha ha ha. No, keďže bych som sa mal vyjadřit k mojmu novému albumu, který si volá fakt šrek, tak povím toto. Album bude mať tři treky? s tím, že jeden track už je na YouTube a další tracky by se mali uploadnout v brzkom čase. Všetky IE tracky jsou na Šreka, jsou to i bady si, že ho nesnašam a tak dále. Takže a ur. What a fuck. Takže čus piču z hrušku svůj fuj fuj hnus UPS zdar a dej mi milky vejus a Větě čo milky vej. A to album je sračka. Takže vzkaz pro tebe ty a nále. Ten album je sračka a ty seš ještě větší vyhul mi hrušku rozprcan čekyka zabiju a tebe taky s bohem.